19. únor byl v Ostravském domě kultury ve znamení velkolepé taneční show Ve víru tance Minolta 97, na které se představily snad všechny trendy tohoto atraktivního sportu. Na diváky během večera čekala vítězná čísla mistrovství republiky, taneční čísla prezentovaná v zahraničí i na mistrovství Evropy a světa. Mistři se střídali z mistry již od samotného začátku. O ten se postarali aktuální mistři republiky v plesových choreografiích z taneční školy Miroslava Kuchaře Ostrava. Hned úvod celého programu potěšil především inženýra Ivo France, který prozradil, že ze všeho nejraději má... No nejraději temperamentní tance. Latinu, tango. Rock'n'rollu a pomádě patřil taneční parket pražskému tanečnímu studiu Impuls, které patří k absolutní špičce v parketových kompozicích a scénické tvorbě. Které z vlastností tanečníků by se mohly hodit i fotbalistům, prozradil Werner Lička. Koordinaci pohybu. Ta je úplně skvělá a překvapivě potřebuje tomu i dost velký základ takové té fyzické připravenosti. Co jsem dneska viděl, tak klobouk dolů. Byli skvělí a co se týká videa energie, tak asi byl velký. Atmosféru divokého západu vytvořili děti taneční školy Miroslava Kuchaře v kloboucích, které nosí i hvězdy televizního seriálu Dallas. A co by tanečníkům doporučil Jiří Rusek? Přemýšlet, když mají krásný kostým a hezké lodičky nebo střevíce, co si na hlavu uvázat, protože klobouk by jim nepochybně uletěl z hlavy pryč. Téměř jako v anglickém Blackpoolu to vypadalo při exhibici párů mezinárodní třídy. A pak už začali kouzlit mistři republiky René Ostárek a Bronislava Vrtalová. Já jsem si Broňu vyhlídl, už díl předtím, než vůbec jsme spolu začali tancovat. No a pak jsem se snažil jí přetáhnout z Olomouce tady do Ostravy, abychom spolu tancovali. No a vlastně takhle to všechno začalo, už je to zhruba, no, teďka už 4 roky. Muzika konsonanta hrála Vivaldiho stejně skvěle jako symfonický orchestr a Dušan Holý se přiznal, s kým by protančil noc na tanečním parketu. Já když jsem dneska viděl tu Ilonu Čákovou, tak ona. Do patřičných obrátek dostali ostravské publikum i hudební hosté večera Ilona Čáková, Petr Kotwald a Dana Vrchovská, kteří při svých vystoupeních nezapřeli svůj vztah k tanci. V New Yorkskou ulici se taneční parket proměnil díky skupině Icebreakers z taneční školy HES Praha. Některé akrobatické kreace zvedaly diváky doslova ze sedadel. Před samotným finále ještě Ilona Čáková vylosovala výhrce zajímavých cen, které předal inženýr Jan Heller, muž velice zaneprázdněný. Zdali si ještě vůbec najde čas na nějakou tu taneční kreaci? Velice málo, proto jsem byl rád, že ta dnešní příležitost, že jsem se mohl aspoň podívat na ty tance, tanečníky, tanečnice. Jestli se celá akce Ve víru tance Minolta 97 vydařila dle představ generálního sponzora, to už prozradil Josef Grochol. Já si myslím, že se snobilo z mládí, se zkušeností a s profesionalitou, ale i na těch dětech bylo vidět, že už je to profesionální vedení, takže 3 hodiny nebyla až tak dlouhá doba, já si myslím, že bychom všichni vydrželi ještě o chloupek déle. Závěr patřil mistrům, a to hned 22-násobným. Taneční klub Jarky Celápkové Ostrava a jeho James Bond byly tou nejlepší zárukou, že i příští rok bude mít originální setkání tanečníků úspěch.